návštěvu a hrabe se nám ve skříni a na dráze má slevu. Druhou tetu mám v Kolíně, má na náměstí dům, v něm sedí s kočkou na klíně a přitom pije rum. Nejpodivnější ze všech tet je ale teta třetí, má jeden žaludeční vřet a asi sedm dětí. Ta pije whisky se sodou a někdy taky bez, a tahle teta náhodou má hrozně ráda jazz. Sousedi, když jdou do kina, tak teta světlo zhasíná a do vzpomínek potichu se noří. A pak se chápe trumpety, na kterou strýček před léty hrával při požárech svoje hoří. A v melodii té skne se pokoj rozplyne, jak se ta trubka leskne a teta v kombiné. Sousedi, když se vrací zpět, nejpodivnější ze všech tet přestane hrát a tváří se zas přísně. A v pokoji s ní zavřená zůstává tichá ozvěna, ty její smutný opuštěný písně. Cá-ra-ra-ja. A jedem ještě jednou, jo? To je zajímavý. Nikdy v životě jsem nechodil na hodiny piana. A není to znát. A trilek. Božňuju trilky. Spodek, trilek, král a eso. Stejně, musím si jednou zahrát v Rudolfinu. Tam bývá vždycky slušně naladěný piano a potom, to je to hlavní, tam chodějí fajnoví lidi. Sousedi, když se vrací zpět, nejpodivnější ze všech tet přestane hrát a tváří se zas přísně. A v pokoji s ní zavřená zůstává tichá ozvěna, ty její smutný opuštěný písně. Ani jeden přehmat. Pardon.